Ahoj, tati. Vypadáš skvěle, Zuzano. Vážně? To mě moc těší. Co dělá teta? Jako vždycky. Nemá moc velkou radost tvého příjezdu. Možná, že je to dobře. Máš tady vůz? Dej mi klíče, budu řídit. Trvalo to dlouho, Zuzan. Moc dlouho. O 15 let déle, než se to dalo vydržet. Když člověk řídí podnik, jako je můj, tak jeho čas patří stovkám jiných lidí. Tak proč si přijel do Anglie? To jsi jim dal všem dovolenou, nebo co? Jak chceš, Zuzan, když máš svou hlavu? Dávej pozor. Někdo stojí na silnici. Já vidím. Není tu. Ovšem. Vždyť bys ho byl. Málem přejel. Neměl jsem čas zastavit. Neříkám, že jsi ho měl. Takže je vlastně dobře, že řídím já. Co myslíš? Budeš ho muset najít. To těžko, Zuzan. On si najde mě. Vždycky mě najde. Dobré jítro, Jean, jak se máš? To jsou hezké šaty. Moc ti sluší. Ty, Jeany, kolik stály? Tady by to už chtělo vymalovat. Dobře, pane Kirstne. Ano, v kuřárně Royal Chester Club. Ano, přijdu. S bohem. Kirsten. To jméno jsem už někde slyšel. Jeany, totiž, Jeffe, musíš mi pomoct. Co se stalo, Marty? Poslyš, Jeffe. My dva se už spolu známe hodně dlouho, viď? Můžeme si promluvit jako muž s mužem. Řekl bych muž s duchem. Co pak je? No, ty mi to asi nebudeš věřit. Co pak? Nevím, jak bych ti to řekl, ale nemá smysl to tajit. To by bylo zpozdilé a já mám právo to vědět. To určitě, Marty. Nikdo ti to nebere. A budeš první, komu řeknu vše, až budu vědět, o čem mluvíš. Dobré jítro, Jeffe. Ahoj, Jeany. Chci mluvit právě o ní. O vlastní ženě. Já myslel, že jsi můj kamarád. Co je s Jeany? Má přítele, to je s ní. A ty jsi mi neřekl ani slovo. Byla jsi včera večer někde, Jeany? Ne, proč? No já jen tak. Prý jsi našla nového přítele. Prosím, odkud to víš? A kdo ti to říkal? No, už nevím. Nemohu si vzpomenout. Ale ona ho opravdu má, Jeffy. Chytře to zapírá. Je to takový hrozně divný chlapík. Jeany, mám schůzku v Royal Chester Clubu.
Dobře. Vrátím se po obědě. Dobře. Poslyš, Jeffe, nechoď tam. Ahoj. Pa. To jsem nečekal, Jeanie. Opravdu jsem to nečekal. Já ti byl vždycky věrný, absolutně věrný manžel. Udělal jsem ti pomyšlení. Nový koberec do haly. Byl jsem s tvou máti na Majorce. A co z toho mám nic? Zapomněla jsi na mě. Přejete si, prosím. Pane Randall? Ano. Posaďte se. Díky. Co je to, pane? Malá záloha. Jeffe, musím s tebou mluvit kvůli Jeanie. Teď ne. Je to vážné, vyslechni mě. Marty. No. Vypař se. Říkal jste mi v telefonu, že se jmenujete Kirsten. Správně, Paul Kirsten. A včera jsem přiletěl z New Yorku. Paul Kirsten? Obchodují s pozemky. Už vím. Známý Paul Kirsten. Už jsem vaše jméno slyšel. Vy jste velmi podezřelá firma, pane. Lituji, vážený, zbytečně ztrácíte svůj i můj čas. Neunáhlete se. Máte dobrou pověst. A práce pro mne vám ji nemůže pokazit. Jaká práce? Dávat pozor na moji dceru počas mého pobytu. Máte na takovou práci dost svých lidí? Možná. Tak plácnem si? Nebo ne? Proč já? Protože lidi, které mám já k dispozici, bych nerad pustil k Zuzaně blízko. Zaplatím, kolik budete chtít. A další důvod? Umíte si představit, co to je, když vás někdo straší? Ani ne. Nemyslím nějaké hloupé žarty, předsudky, nenávist. Objeví se lidi, kteří vás chtějí zabít a vy je vůbec neznáte. Ani nevíte, proč si vybrali zrovna vás. Vy mě rozpláčete. Ještě přidejte dojemný příběh, jak jste se stal obětí tajemných okolností. Jste chudák, který přece nemůže za to, že vydělá miliony na podvodech v Chicagu. Dobrá, jak chcete. Rozumíte své práci a máte čistý štít. Tak co, ohlídáte mi mou dceru nebo ne? Proč si myslíte, že něco hrozí? Něco se může stát vždycky, jenže v New Yorku si s tím dovedu poradit. Tak, Randle, nemohu čekat. Jak se rozhodnete? Jeffe, potřebuji tvoji pomoc. Pořád mám pocit, že jde o víc, než jste mi ochoten říct. Pánové, nestalo se vám nic? Jste v pořádku? Zatím. Ano, jsme v pořádku. Co jsi udělal ty? Ne, Jeffe, já ne. Ale musím s tebou mluvit o Jeanie. Uvolnil se hák. Mohlo to dopadnout mnohem hůř, pánové. Jo, ale nedělejte si s tím starosti. Jestli to byla náhoda... A proč ne? To se stává. Jo. Bohužel hlavně mě. Tohle je letos už po třetí. Jeffe, tenhle případ nemůžem nikdy vzít. Poslyšte, Randle, třeba vám ulehčí rozhodnutí, když poznáte moji dceru. No, prosím. Hej, jsme tady. Tudy, prosím. A to je má dcera Zuzan. Zuzan, pan Randle. Dobrý den. Hezký dům. Nám se líbí. Doufám, že nepohrdnete whisky, americkou bohužel nemáme. Na mě je to trochu brzy, ale vy si klidně nalijte, slečno. Tetička je na zahradě. Půjdu ji říct, že detektiv je už v domě. Nekoste jeden. Mluvil bych radši napřed s vámi. Zuzan, potřebuji si něco vyřídit. Uvidíme se později. Váš otec si myslí, že ho chce někdo zabít. Co vy o tom soudíte? Doufám, že zůstanete na čaj, pane Randle. Je to dávno, co jsem otce viděla naposledy. Ještě jako malé děvče. Ale nevadilo vám to? Při našem posledním setkání strávil většinu času před soudem. Musel se zbavit obvinění z daňového úniku. No a? Soud ho zprostil viny. Nezdá se, že by vás to potěšilo. Vsadím se, že se bojíte strašidel a věříte na duchy.
Máte-li hlídat mého otce, neměl byste ho nechávat samotného. Ten se o sebe umí postarat sám. Má spíš strach o vás. V tom případě ztrácíte čas. Jeffe! Jeffe, tady se dějí podivné věci. Všechno je tu divné. Nevážně. Je to nějaký chlápek a ten... Je to ten, co chodí k Jeannie. Buď je měsíc v úplňku, nebo se snad čechal kadidla. Jeffe, dnes ráno byl u ní v bytě, to se ti snažím vysvětlit. Teď je vedle, s tím Kirstnem. Tak se ho zeptáme. Jsou tady v pokoji, pojďme. Pane Rendle, to je moje teta, paní Medoxová. Dobrý den. Těší mě. Pojď. Promiňte. Sympatický mladý muž, otec bude spokojen. A pan Rendle, co pak je? Chtěl bych si promluvit s vaším přítelem. Prosím? Jen do něj, Jeffe. S tím, co je teď u vás. To jste se asi zmýlil. Nikdo zde není. Teď lže, Jeffe. Byl jste tu po celou dobu? Pane Rendle, nevím vůbec, o čem mluvíte. Kdo to má být ten přítel? Patrně jsem se spletl. Promiňte, že jsem vyrušoval. Jeffe, ale já ho viděl stejně jasně, jako ty vidíš mě. Dáte si s námi šálek čaje, pane Rendle? Ano, rád, děkuji. Neviděla jste někoho vycházet z pracovny, madam? Ne. Kromě pana Kirstna a vás tu nikdo jiný není. Ty toho víš. Začínám tě mít dost, Marty. Ale byl tam určitě. Stejně jako u Jeannie. Viděl jsi vůbec spolu? Dnes ráno. Zaskočil jsem k ní a co myslíš, že jsem viděl? No schválně. Dobrá, řeknu ti to, Jeffe. No co, Marty? Dobře, zkrátka. Vyšel od ní z ložnice. Co? Takhle ty mluvíš o svojí ženě, Marty? To si Jeannie nezaslouží. Ale já ho opravdu viděl. Měl na sobě bílý oblek a chechtal se na celé kolo. Co se stalo? Jeffe! Co je, Marty? Nech mě nasnídat. Jeannie, se něco stalo, já tě varoval, Jeffe. Říkal jsem ti, že u ní byl ten chlap. Tak pomalu, Marty. Co se děje? Leží tam na zemi v bezvědomí, vždy ti to říkám. Cože, kdo? Jeannie přece! Slyšel jsem jí vykřiknout, letěl jsem tam a když jsem tam dorazil, tak tam ležela na zemi, Jeffe. Musíme se okamžitě dostat k ní. Jo, jasně, jsou známky násilí? Ne, Jeffe, ale musel to být ten chlap, co se tady motá kolem. A ty jsi ho neviděl? Ne, Jeffe, neviděl, pospěš si. Teď nemáme čas, nech to být, počkej. Jeffe. Ale nezdržuj se s tím, Jeffe. Mrangl? Ano, okamžik. Pro tebe. Oh. Kdo je to? Jeannie, kdo jiný? Promiň, co jsi říkala? Chtěla jsem vědět, jestli přijdeš dnes ráno do kanceláře. Ne, musím jít za tím Kirstnem. Potřebuješ něco? Ne, já... Chtěla bych si udělat dopoledne volno. Mám něco vyřídit? Jistě. Zeptej se jí, proč spí v poslední době v ložnici na zemi. Klidně, Jeannie. Jinak je všechno v pořádku. A proč by nebylo, Jeffe? Zdá se mi, že jsem v poslední době nějak unavená. Stalo se něco? Aha, zdá se, že není všechno v pořádku. Teď mlč. Podívej, Jeannie, jestli se něco stalo, nemá smysl to zatajovat. Víš, ani sama dobře nevím, co to je. Stalo se mi to v poslední době už několikrát. A dnes ráno opět. Dnes ráno? No, přísahala bych, že byl se mnou v bytě úplně cizí člověk. Nějaký ošklivý chlap a hrozně se smál. Prosím, já jsem ti to včera říkal, Jeffe, a ty jsi mě nechtěl věřit, protože jsem jenom duch. Hodím se jenom, abych kýkal za rohem a foukal do balonku, ale když se objeví detektivní případ, no a to je Sherlock Randall. Přestaň, Marty, připrav se na cestu, hned vyrazíme. Jeannie, jedu k tobě. Ne, Jeffe, nemusíš. Ale musím. Všechno mi vysvětlíš, až pojedeme ke Kristnovi. Naschledanou.
Uklidni se, bude tu za 5 minut. Teď už se nemusíš bát, Jeany. Já ho najdu. To určitě, Marty. Ale co pak? Ty jsi duchař. Málem si uhád. Už moc dlouho. Ale ona tě nevidí. Když chci, tak ne. Ale kdybych si dal opravdu záležet, dostane nervový šok, než bys řekl švec. Vy jste duch! A to si říkáš, detektiv? Pro mě si pouhý diletant. Vždyť se rozbije, je to svatební dar! No proto, poslyšte, co tady vůbec děláte, nechte moji ženu na pokoji! Dobrá, když se to tak vezme, tak vlastně tvůj vdov. To je moje věc, pane! Vy máte tělo? Ty pro mě taky. Prosím. Au! Posaď se, mladíku. A rychle. A jak to, že kouříte, pane, a máte černou kravatu? No, mám za sebou už 35 let praxe. A co ty? Já, teprve rok. No, počítám, že za 10-20 let se taky něco naučíš. Ovšem, vyžaduje to jistou inteligenci. Nepřipadáte mi nějak inteligentní. Snaž se chovat uctivě, chlapče. Zvlášť, jestli ti záleží na zdraví té vdovičky. Jak to myslíte? Na zdraví. Jste se svým společníkem zapleteni do jedné hry. Když správně vynesete kartu, nic se nezmění. Jakou kartu? Kirsten. Paul Kirsten. Chápu. On vás zajímá. Ne. Straším ho a vy mi pomůžete. Vy mi pomůžete. Tak já vám můžu pomoct. Umíte všechno líp. Máš přece společníka. Společníka, který může Kirstena odprásknout, kdy se mu zamane. Co? Víš, Jeffe, opravdu si za mnou nemusel chodit. Podívej se, jestli to někdo obchází, nenechám tě tu samotnou, dokud se nedovím, o co jde. Jeffe! Tak, Jeffe, musím s tebou mluvit. Jsou tu problémy. Jeany, měla by si zblit nějaké věci. A proč? Koukej, budu daleko klidnější, když zůstaneš pár dní u Zuzany Kristnové. Tak vás můžu hlídat obě, protože... Ale, Jeffe... Tak už neodmlouvej, zlato, hezky si zbal kufřík. No tak běž. Ale... A co, Marty, co je? Co pak ty ho nevidíš? No jasně, nevidíš ho. Ovládej se, Marty. Jeffe, musíš nechat plavat Kirstenu v případ, ať si najde jinou firmu. Měl by si zdávat pozor, co říkáš, Marty. Vždyť je to úplně jasný případ. Musíš toho nechat. Marty, já tě varuju, nekaž mi to. No, ty mě nerozčuluj. Co je? Marty, s kým to zase mluvíš, nehraj si. Já, že si hraju. Co to vyvádíš? Marty! Kam jsi zmizel? Jdeš mi na nervy. Jeffe, hledáš něco? Hledám nějaké stopy. Tak já jsem hotová. Prima. Marty! Příště to bude horší, Marty. Nechápu to. Já jsem přece duch. Co myslíš, že jsem já, chlapečku? Tak, dobrá. Příště si dám lepší pozor. To bych ti radil. Poslyš, Marty, oba patříme ke stejné partě. Ty jsi jediný, kdo mi může pomoct. Ale proč? Myslím to vážně, Marty. Mohl bych tu tvoji vdovičku pořádně zřídit, a když budeš zlobit, třeba i Rendla. To není možné. Kdybyste všechno tohle dovedl, nepotřebujete pomoc. Kirsten má život jak stará kočka. 4x jsem ho naboural. Zapálil jsem mu kancelář i byt, hodil ho do řeky. A za války jsem ho malem dostal granátem. Na frontě? Jako ví, jako on nebyli na frontě. Šmelil s nimi, na černém trhu. Měli by tě zavřít. Jednou na mě dokonce poslal faráře. Jenže na Baxio mazanýho Španěla jsou krátký. Takže on o vás ví? Samozřejmě, v tom je ten háček. Vycítí, když jsem na blízku, a pak si sám neodváží ani škrtnout sirku.
To už ho pronásledujete 35 let? Hodně víc, milý chlapče. Viděl jsem ho, jak šidí, krade, vydírá i vraždí. Unik tolikrát spravedlnosti, že už to nikdo neskouší. Vím, že nemá valnou pověst, ale vražda. Ukážu ti seznam dlouhý, jak tvůj rodokmen, a hned v čele najdeš jméno smějící se Španěl. Španěl? Španěl. Víš, co je to poslední přání? Tak mě si něco takového stalo. Přísahal jsem, že si nedám pokoj, dokud ho neskřípnu. To je už nechtělé. Pokračujte, prosím. Bylo to v Chicagu před koncem prohibice. Měli jsme v té době pěkný pašerácký podnik v severní části města, jenomže Kirstnovi představy o převzetí podniku byly svérázný. Je Kirst. A to jsem já. A teď pozor. Tady to máte, šéfe. $1,000,000. Samý chvast. Dobře jste to provedli, chlapci. Byl to váš plán. Máte na tom taky zásluhu. Nejenom taky, Baxi. Ale hlavně. Vždyť jsme společníci. Jenže ty máš bouchačku prázdnou. A já ji nosím nabitou. Já se na to ani nemůžu dívat. To je ale podraz! Máš úplnou pravdu, Baxi. Jenže já na tebe teď už kašlu. Tohle ti oplatím, Kirstne, přísám, to ti oplatím! Baxi! Baxi! A nikdy jsem k tomu neměl větší příležitost než teď. Podívej se, Baxi, já vím, že to byla sprosťárna. Ale to od Jeffa nemůžeš chtít. Že ne? Věř, že udělá přesně to, co já mu řeknu. A když ne, tak si to odnese ta tvoje vdovička. Marty, už jsem si s tebou zvykl na ledacus, ale tohle už přestává všechno. Chceš tím říct, že tedy ani já nejsem duch? Dobře, tak ten tvůj Baxi existuje, ale doufám, že mi nechceš namluvit, že mě taky zmátí. Tebe možná ne, ale co Jeannie, ha? Přece viděl jsi, co jí udělal dnes ráno. Vždyť spala, asi se něco zdálo. Zdálo? Zdálo? Vleze do mého bytu, vidě si Jeannie tak, že je strachem bez sebe, zbije mě při tvýma očima. A nechá mě zmizet. Co bys ještě chtěl? Autogram? Tak dobře, pronásleduje tě duch gangstra, ale nemůže na mě chtít, abych udělal Kristna. Nekřič, Jeffe. Ne tak nahlas. Ale co když bude obtěžovat Jeannie? Ty si duch, to je tvoje věc. Ty mi nepomůžeš. Já nemůžu přece nic dělat. Když začne Jeannie vykládat, že jeho nebožtíka může vydírat do gangstra do prohibice, tak mě vyhodí. Moc krát děkuju, Jeffe, ty jsi kamarád. Tabak si ho sem krátký. Ten má 35 let praxe, já si neumím vzít ani cigaretu. Co to s tím má co dělat? Maxi celou dobu kouří. Víš co, jediné řešení je dostat Jeannie někam pryč. Ty ho neznáš, Jeffe. Ten se nevzdá. Jo. Ten má ramena takhle široká. Je takhle vysoký. A je tady. Cože? Kde? Tak už víš, co máš udělat? Ne, Baxi, počkej. Nemůže přece jen tak někoho zabít. Proč ne? Jako Kirsten. O čem se bavíte? Nemůže totiž pochopit, že je problém zavraždit vraha.
Tak mu řekni, že vražda už není to, co bývala. Vražda není, co bývala. Aspoň tady ne. Aspoň tady. Dobrá, nejsem hluchej. Jak chcete. Použij v tom případě známé metody, ha? Dej si pozor, Paxi, nezačínej si. Je pryč, Jeff. Je pryč. To šel asi k Jeanie, co? Tak proč tu tak stojíš? Maxi, já tě varuju. Jistě, vím. Co chceš dělat? Říkám ti, nech toho, já se rozlobím. Maxi, Maxi. Prost! To jsem já, Marty. No. Marty! Promiň, Jeffe. Jeanie! Už je to pryč, holčičko, uklidni se. Co je? Ta tvář v tom zrcadle! No tak uklidni se, Jeanie, klid. Nerozčiluj se. To se ti povedlo. Kde je? Zmizel, Jeffe. Je strašný. Takhle vylekat džíny. Nemáš ponětí, co umí. Musíme získat čas. Ale jak? Marty, řekni mu, že už mě nějak přesvědčíš. A zjistí o něm, co můžeš. Dobrá. Myslím, že nás stejně poslouchal. Jeanie, jsi přepracovaná a jsi strašlivě nervózní. Nervózní? Jeffe, viděla jsem ho tak jasně, jako vidím tebe. Tady v té tmě? Byla to tvář v zrcadle. Strašná tvář. Asi odraz toho portrétu. Já nevím. Ale světlo... Podívej, Jeanie, zrak člověka někdy klame zvlášť po tmě. Viděla jsem ho. Zapomeň na to, holčičko. Nikdo kromě tebe tady není. Teď by se snad mohla převléknout k večeři, co říkáš? Tak dobrá. Nezlob se na mě, Jeffe. Co to se mnou je? Vůbec nic. Pospěš si. A? A, pan Randall. Ano? Můžete na okamžik? Prosím. Posaďte se. Děkuji. Dáte si whisky? Ano, rád. Zítra musím do města za obchodem. Proč ne? Randle, co všechno víte o mém podnikání ve státech? No, vím, že jste byl jedním z členů starého syndikátu, jenže teď je to realitní společnost s mramorovým sloupovým a nárokem na penzi. Časy se mění. Ale šmelina ne. Řekl jsem, že časy se mění. Bohužel se nemění někteří lidé. Je tu jisté nebezpečí, když se dovědí, že jsem tady. A co já mám dělat? O mě se nemusíte bát, Randle, o sebe se už nějak postarám, ale kdyby se dotkli Zuzan. A oni už vědí, že jste tady? Ještě ne. Ale když se rozkřikne, že jedu do Londýna, jeden chlápek jménem Lesy by si mohl klidně spočítat... No dobrá, tak nejezděte. Říkal jsem, že tam mám práci. Víte co, ušetřil byste všem spoustu nepříjemností, kdybyste se vrátil do státu. Poslyšte, Randle. Máte taky takový? Teď může! Jo, hned. Jasně! Jeffe! Ne, můžete si ho vzít. Ty! On mu vrátil! Stačil by smačknout spoušť. Jen smačknout spoušť a bylo to. Dobrá, Randle, pojďme k večeři.
Jeff je opatrný hoch, víš, Jeffe, totiž... A co pak víš, jestli mu Kirsten nepodal prázdnou zbraň? Bude to chtít víc přesvědčování. A kde pak to ne? Jeff je hodnej kluk, slibuju, že to udělá, udělá to. Měl by. Taxi, taxi! Musí to pro vás být příjemné, pane Kirstne. Vrátit se po tak dlouhých letech zase domů. Paní Hopkirková? Ne, děkuji. Pane Rendle? Ano, rád. Opět se hřát v teple rodinného kruhu. Hezké. Nechte si ty vtipy, Rendle. A ty, Pole? Černé. Jak mi ta konverzace nejde? Omlouvám se, že naše společnost není poněkud veselější, paní Hopkirková. Promiňte. Oh, to přece nevadí. Je od vás hezké, že jste mě pozvali. Třeba k nám zase někdy přijedete. Až bude všechno v pořádku. Kdy pak odjíždíš, tati? Chtěla bych to vědět. Žádná dívka si nemůže pochlubit, že by i v koupelně hlídal detektiv. Mohu? Zítra odjíždím do Londýna a pak nejbližším letadlem přímo do New Yorku. Už se můžete koupat bez dozoru. Má práce končí. Kdybyste znal Zuzaně na otce tak jako my, pane Rendle, jistě byste nás lépe pochopil. Promiňte. Musíš pít? Bavím se. Mně to připadalo spíš smutné. Svým způsobem určitě, Ginny. Ať se na to díváš, jak chceš. Jeffe, chci s tebou mluvit. Je opravdu tak zlý, jak se říká? Patrně ještě horší. Tak proč si tu práci bral? Jsou tu polehčující okolnosti. Jeffe, ať jde. Ginny, tak už nechceme žádné halucinace, tak bys měla jít brzy spát. Máš pravdu, Jeffe. Byl to moc zajímavý večer a veselý. Dobrou noc, Ginny. Dobrou noc. Jeffe, pak si něco chystá. Už hodinu se tu neobjevil. Třeba se mu něco stalo. Nebo se má stát něco Ginny. Ale klid. V podstatě zítra Kirsten odjíždí. Jeffe, ty neznáš Baxiho. Vždyť ten je schopen všeho. Například. To ty? Ne, Jeffe, já ne. A říkal mi taky, že zapálil Kirstenovi byt. Tak, Marty. A v baráku není jediný hasicí přístroj. Jeffe. Je tady. Sedí vedle tebe. Podívejte, musíte mě v tomhle pochopit, Baxi. Řekni mu, že je změna v plánu. Pistolníka už nepotřebuju. Jeffe, chápe tě, stojí za tebou. Chci jenom, aby promluvil do téhle bedínky. Stačí pár slov. Myslíš telefon? Jo, pouze pár vřelých slov. A už se té vdovičky ani nedotknu. Co říká Marty? Jeffe, chce, abys telefonoval. Jen jednou a dát Ginny pokoj. Tak na co čekáme? Já tomu moc nevěřím, Jeffe. Marty! Ticho! Jaké číslo? Londýn. 01-246-8090. Je to Londýn, Jeffe. 246-8090. Co mám říct? Ať řekne, že mluví za Paula Kirstna. Máš říct, že mluvíš za Paula Kirstna. Halo, mluvím jménem Paula Kirstna. Jestli má nějaký vzkaz. Jestli má nějaký vzkaz. Máte nějaký vzkaz? Bude u své dcery. Počkej, Jeffe, my nemůžeme... Tak dost. Pokračuj, Marty, co dál. Že bude u své dcery. Chcete-li mu něco vzkázat, najdete ho u jeho dcery. Moment, Baxi. Neměl bych vědět, kdo to byl? Teď sedí zase tady. Proč ne? Chlapík, který má lepší důvod odělat Kirstna. Jack Lacy. Lacy? Lacy? Sadím se, že teď právě kupuje věnec.
pořád nic? Ne, a pak si taky zmizel. Patrně sleduje Kirstna. Přitěn vlastně nemusí vůbec přijít sem. Jo, třeba do něj uhodil hrom. Ty hlídej tady, já se vrátím dovnitř. Marty. Dobrou noc, Marty. Necháme vůz tady. Čaj, pane Rendle. Jeffe, prosím tě, sedni si, jsem z tebe nervózní. Tak promiň. Můj otec vám zkomplikoval život, vidíte. To ani ne, ale budu rád, až tenhle případ skončí. To je najednou zima. Pane Rendle, zavřel byste dveře, prosím vás? Ovšem. Co je s tebou, Jeffe? Chováš se tak, jako kdybys čekal, že sem každou chvíli někdo vtrhne? To asi nervy. Nemůže se nic stát. Já myslím, že ano, Jeffe. Jen klid. Račte do pokoje. Hezky pomalu. Sednout. Tak kde je Paul Kirsten? Vrátí se až večer. Odjel ráno do Londýna. Teď. Výborně. Počkáme. Chce někdo čaj? Ukryl jsi dobře auto? Jistě, šéfe. Vem si ji. Kdyby se někdo pohnul, střílej. Promiň, Jeffe. Já za to nemohu. Pak si mě zaskočil. Poslouchej, Marty, něco ti povím. Nejsi v kondici. Nemáš úder. Musíš na něj trochu tvrdě. Čtete si na hlas, Rendle? To ne, ale mluvím s policií přes mikrofon v hodinkách. Kdybyste snad měl v úmyslu varovat Kirstna, než sem přijde, nedělejte to. Jsou tu ještě dámy. Proč bych měl Kirstna varovat? Kdo myslíte, že vám včera telefonoval? Vím, že si s ním potřebujete něco vyřídit. Já taky. A proč jste volal mě? Jak si na pomoc. Dobrá, ale dávejte pozor. Příliš dlouho jsem čekal, až se mu dostanu na kůži. Máte asi důvod. Přesně tak. 5 let jsem čekal, než sem přijede. Věděl jsem, že to jednou udělá. Takže vy jste pouhý divák. Nic víc. Poslyš, Rendle se mi nelíbí, Marty. To byly jenom řeči, Paxi. Nespustím ho z očí ani na vteřinu, řekni mu to. Co ti chtěl? Paxi ztrácí nervy, Jeffe. Přestal se smát. Nemůžeme nic dělat, dokud je tady. Ty můžeš. Neblázni, Jeffe. Ty nevíš, co všechno dokáže. Vždyť stačí jen, když na chvíli odvedeš jejich pozornost. Ale jak? Vždyť nás není vidět. No právě. Můžeš pak si ho rozhořit, aby jim sám předvedl něco, co je pořádně překvapí, chápeš? Rendle! Je tady, Jeffe. Počkej, jdu tam. Seďte. Ani hnout. Kde je teď Marty? Kdo? Baxi. Aha. Je pořád u okna, Jeffe. Fajn, tak do toho Marty. Skoč na něj. Jo, ale, no dobře.
Koukej, Baxi. No, co je? Baxi. Tak se to dělá, Baxi. Už jsi dlouho mrtvý, že jsi zapomněl na tyhle triky, já víc? Já tě zabiju, ty! Jak se cítíš, saláte? Jen do toho. Kde máš ten svůj úsměv? Směj se. Baxi, co tvá noha? To byl prima forca. A co tohle? Co se to děje? Na mě se nedívejte, já se ani nepohnu. Jak se ti to líbí, Baxi? Ty. Tady se, Baxi. No dobře, Marte, no dobře. Ty jsi začal, budeš mít, co jsi chtěl. Kde jsi, Marte? Tak pojď, vylez ven. Vylez, vylez, rozbiju tě nos. Marte, Marte, no tak, kde jsi, Marte? Baxi, co jsi s tebou, Baxi? Nervy, slabé srdce, chceš se prát, tak dělej. Nehybej se, Marte, nehybej se. Stůj na místě, počkej tam. No tak stůj. Čekám, dělej. No, vedle, Baxi. Musíš to zkusit znovu. Jedem. Snaž se. A tak ještě jednou, Baxi. Jaké to bylo? To jsi neměl dělat. Ať jsem. Naletěl jsi, Baxíčku. Kisten! Dík, Rendle. Tak Jack Lacy. Moc jsem o vás slyšel. Nemohli jsme tě varovat, tati. Zavolám policii. Policii? Ne. Nevěděli by si rady s těmi dvěma. Přece je nepustíš. Zuzan, odveďte tu nahoru a vezmi paní Hopkirkovou sebou. Počkat moment. Okamžitě to zahoďte. Zuzan, prosím, jdi už. Tohle je pouze moje věc, vyřídím si to sám. Máte tu pořád svědka, Kirstne? Teď mlčte. Nejednáte moudře, pane Kirstne. Moudře? Vždyť on by zabil Zuzan, jakmile by dostal mě. Lesi má na mě políčeno už léta. Dokonce rozhlašoval, že jediné bezpečné místo na zemi je pro mě Londýnský Tower. No? A dnes to skončíme. Opravdu se tak bojíte? Něco vám povím. Nikdy jsem nestrkal hlavu do písku, Rendle. Nikdy. Nechci poskytnout Lesimu příležitost, aby se vrátil k Zuzan. Vy jste se zbláznil. Jeffe, Baxi zmizel. Myslím, že šel ven. Nevím. Nepleťte se do toho. A jděte. Vy dva pozor. Pořádku. A ven. Venku je tma, Kirstne. A to se vám nehodí. Co to s tím má společného? Baxi má tmu rád. Co vy o tom víte? Jen vám to připomínám. Poslyšte, Rendle, ještě jedno slovo a postarám se, abyste Baxiho Španěla poznal osobně. Tak ven! Haló? Policie? Stačí. Otočit. Lesi, jděte kus dál. Pohyb! Baxi! Baxi, kde jsi? Když to zmáčknete, Kirstne, je to vražda. A já odpřísáhnu, že to bylo v sebeobraně, i když vám zbraň zůstane v kapse. No dobrá. Jak si přejete? Kirstne! Jsem tady! Ha, ha, ha.
Musel jsem střílet. Já to prostě nechápu. Měl mě na mušce a najednou začal střílet do toho křoví. Nic tam není? Ne, nic, nic. Úplně ticho. Já to nechápu. Pojďme. Tak pak si ho přece jen dostal. Máš pravdu. Musím ti říct, že se zase docela ráda vracím domů. Halucinace přestaly? Už bylo na čase. Otevři okno, Jeanie. Proč? Co se děje? Je tu kouř. Prosím tě, jaký kouř? Jaký kouř? Vždyť je ho tu plno. Jeffe, snad nejsi přepracovaný. Tak, Randle, to bychom měli. Jsem Harry Sekerka Hopkirk. Jdeš na silnici. A řekni ty užvaněný kočce, ať radši drží zobák, nebo to do vás naperu. Už je ti líp, Jeffe? Děkuju, kočko. Pardon, Jeanie.